Takže čus se jsme Spider Boys a dneska se půjdeme kouknout do 20letý starý bažiny. Takže jdeme na to. Tam máte tady kdo? Sebík. A kdo ještě? Prvos, čus, sledujte mě. Ok, tak jdeme na to. Tady máme. Tam je něco zeleného, kámo. To je právě šelba, no, co to říká. Jdem poté? Tam to je. Já tam zkusím vlíz. Okay. Koukneme se tam. Mám tam vlíz? Nebo půjdeš ty? Jdeš tam ty sebou? Ok, tak já to zkusím. Tak, jde tam. Kamu to vypadá nějak divně. No asi. Natoč to. A natoč to. Jo. Jaký plyn, prej. Starý hrnec, no. Zkus to vyndat. Zkus nějak vyndat, brácho. Hej, co to je? Kamu, co Hej, vyndáš to to? asi. Kamu! Hej, zkus to vyndat se, zkus to vyndat. Vypadá jak plynová bomba. Jo ne? Natáčí. Tě natáčí. Kamu, to může být něco starého. Co to je? Takže, kamu. To je. 20 kočů, 120 korun dostanu. Tady, A je. On to nějak zkusím. přečti to. Okay. Ty počkej. JMI, nějaký tam je, to I. Plyn, oko, c. Počkej. Plyn, o, plynoko, to je. Nějak to. Nejde to ani přečti. Já to tady máme. Můžeme to asi někam vrátit zpátky, ne? Asi to vrátím, protože to je nebezpečný. A tohle radši neskoušejte. Počkej. Je to plyn. Teďko jsem to přečet, takže je to plyn a Plynoko. no, jo, plynokov to je. Jestli to není takový ten plyn navařený. No, to jsem taky myslel. Radši necháme tady. Necháme tady a jdeme A dáme ještě prozkoumat. Tady to ne. Ok. Jdeme Jdeme se dál. prohlídnout. Jdeme Já jsem první, tam tak pak ještě něco viděl. taky jsme. Tady ještě to bude zajímavě lidi. Takže, Jsem tudy líst. tudy. Jo. Seba jde první. Jo. Já půjdu hned druhý. Já hned půjdu třetí. Já si dám radši kapusy. Já taky. Já si dám taky Jdeme na radši. to lidi. Kámo, ale ta Jaká opuštěná bažina. A ještě čerstvá, kámo. kámo, musíme si dát bacha, jo? Takže my riskujeme kvůli vám lidi, jo? Pro content. Takže chci vidět aspoň Ale nějakou 100 lajků. věc jsem našel. Ok. Kámo, je fakt živá. Bacha, tady jsou i trny, jo? Tady Máme ještě něco je, kámo, nějaká lahev, něco to je. je nějaký železo, kámo. Co to je? Oh shit. Musíme si dát bacha, to je ještě živý. Tady jsou železa, lidi. Fakt jo. Kámo, co to je, to je had? Kámo, tam je had? Žaru. Vidíš ho? Kámo, tam je asi had. Jo. Kámo, Co to máme je? tady starý liže. To jsou kopřivy hlavně. To jdeš, ne? Počkej, já to musím povsekat, ne? Kámo, tam je had, já ti to říkám. Kde had? Tam? Vidíte ho? No. To růžový, nebo co to, já nevím, co to je. Nějaká trubka, brácho. No tak To je dám. had. Počkej, já to projdu. Ne, už nekopej, to stačí. Voda nějaká.
Pravda? čerstvá bažina. Hoši, něco jsem našel. Kámo, no, kámo, WTF. Kámo, noha! Mega To strašidelný. jsi... Nešvihni mě. Hej, tu berem. Tu berem. To zahoď nahoru. Nahoru to To je jaká hoď. formule? Jo, to byl. Oh, shit. Tady máme nějakou trubu. Tam je. Pardon. Hej, tady, úplně samý, úplně to. Úplně kopřivy, všude. Ale úplně všude. Když tady byla třeba stará zkrátka, že tady někdo něco. Oh, Taky nějaký anglický. Tamhle něco je. Fialovýho. tak to fakt nebezpečný. Něco americkýho. Kamo, tady To není. To taky berem, brácho. Já to vezmu. Víš, co bude na... Jo. A pak to, až to vylezem, Jo. no, tam je to žlutýho, Já jsem to říkal. Tam je něco fialovýho. To je šampon. Jo? Jo? Tady to je křupou. Třeba. Kámo, my riskujeme. Já už tomu asi to kopřivo na noze. To nevadí. A, Podem zdraví lidi. tady, prostě. Kámo, co tu je toč? Dostat. Kde? Kámo, vidíš to? Ukáž mu to. Tady je nějaká krabice. Je to jo. Všechno to je nějaký čas. A co to je? Je to kucí. No nic, bro. WTF. Nějaký Aha. kohoutek, ne? Nebo co to je, ty vole? Jo. Když tady byl. Tady máme další věc. Kámo. Jo. Tam je další guma. Tak jo, a jo, vytáhneme ji. Jak vytáhnu tu gumu? Musím někam dostat, někam tady. Já bych šel ven, Ven. dá ty věci. On to jde odníst a přijde, jo? Jo, Jak dopadly takhle ty Krása. ruce. Moje. Teleskom dopadlo. No. Na co? super špinavé, hej. Jo, Já, co to mám Kina. na sobě? jo, to mám taky úplně všude. Oh, A to je nic, lidi. Nebuďte posraný. Takže za 30 lajků budeme prozkoumat opuštěnou hasičárnu. Tam jakoby máte auto. Tam je hasičský auto. tam je opuštěná to tak. Tam je asi hasičský auto. Natočíme zblízka. Z druhé strany. Jo. Čekám na to, co? Hej, co to tady je? Pastička. Asi pás, nebo co to je? Ten šroub špičatý. Toč to. Oh, mám říct to. Kámo, jo? Oh, co to je? Hej, lidi. Necho tam. Necho tam. Teď ne. Tam tady máš za lajky. Za 30 lajků. Jestli nedáte aspoň 50 lajků, tak. Ne 30 a půjdem tam. A furt je opuštěný. Kámo. Ano, je úplně mega creepy. Jo, a tahle pás. Kámo. To je mega creepy, to je tady to. Holy shit. Jdeme na tu Airbanku. Můžeme ještě jednou? Tam jakoby natoč to auto. Počkej. A Ještě jednou. Že na tu Airbanku za 50 lajků to. podíváme se tam, rozhodneme se tam to. A za 50 lajků tam pěstíme 24 hodin. Jo, takže dáme to lajky. A se vám tady ukážeme rovnou to auto. Tamhle to je to. To hasičský auto. Hasič se do Bětice, vidíte? Takže máme tata. Tam zkusíme dostat. A tam myslím, že bude hodně velký auto hasičský. Že za 30 lajků tam půjdem a půjdem i do toho. Kámo, to bude Hangárnovka. brutál, hodně brutál to bude. Yes. Je to pána, taky má vlastně.
Auto, ty A vole. taky to vypadá docela opuštěně. Jasně. Musela by nějaká bílá panenka, protože takže to je bílý víc, takže to Třeba jo. Jak v tom hororu s tou panenkou. Jo, Nechtěl taky. No. nebo panenka Anabel. Nebo, to vím. Jo, a jak jsme dělali ten short, tak To si chystáme, jsem jenom pro rozhlídnout, jestli to je. a my jsme tam předtím byli, kámo, tam byl reálně pes a otevřený okno a je to opuštěný. Kámo, nechápu, jak to mohlo být pes a opuštěný okno, teda otevřený okno. Ono to má být pravděpodobně opuštěný, No, ale jak to koukám, tak asi ne. není no. No prostě to... A teďko si, Tam byl prostě nápis na prodej, no. a teďko se tam půjdem kouknout, jestli ještě stále, jestli tam je ještě ten pes. Kámo, fuj, ten pes byl hnus. Kámo, to Tak byl lípy. úplně To vypadalo... agresivní, jo. My jsme prošli a hned úplně začal štěkat na nás. Takže teďko se chceme jenom kouknout. To teda je. A furt to tam je na stejném místě, furt. Monitory tam jsou, furt. Panenky tam možná taky půjdou. Ale ten pes jest tam je. Tak to jsou. Kámo, kde je ten pes? To je ta panenka. Ten pes úplně zmizel. Úplně všude, co Ukaž to tam okno, bylo. co bylo otevřený. Ukaž to okno. Já prostě nevím. Tam to, jak je ten nápis. Ale. No, ta No, panenka. ty kříže tam jsou. Ale má i hroby tam jsou vlastně. A to je americká značka, tady to nejde. Jo, taky. Někde tam. My jsme teďko tam byli. Nějaká paní. Kámo na nás se kouká vražedně, kámo. My jsme dostali takový strach. Kámo, já jsem aj posral. Takže zdrháme. Kámo. Ona Opuštěný auta. ona se kouká a rychle zalezla. Posral. Takže za 50 lajků tam půjdem a přispějeme tam. Takže lajkujte, aby jsme mohli spát. Takže lajkujte. Takže teď jdeme kouknout se dolů, že jako jsme byli nahoře na tom prvním patře. Teď jdeme do toho druhého. Takže i tady můžeme spát. Takže tady můžeme být třeba i 20 lidí, hodně prostě. Hodně. Víte? Takže Dejte fakt 50 lajků a tady přispíme. a Já na Instagramu, kde bych chtěl s náma taky spát. Tohle je všechno tak musíte a mít doufám, aspoň že u nás se odběr a like. uvidíme na přespávačce, tady na Airbnce. Kdyby teda chtěl s náma tam přespat, tak napište mi na Instagram, na jakýkoliv Instagram, který vidíte tady na obrazovce. A jestli máte odběr, tak můžete se sama tam přespat, takže na mě napište a můžeme se vidět, takže čau.